asi ještě další kontrola. Nevím, jestli si kupovali, jo, kolik je. Cože? Jo, už jsme jeli. Jo, když jsme jeli z Ústí nad Labem do Louky. Do Louky? Jo. Jo. Cože? Nahoru? Nejde. Zkusím tady. A jede dost rychle, věč? Větrání? To je větrání? Aha. Ale co myslíš, že pojede pomalejš? Ještě jede rychlejš než ten GV Trenin Regio. Víš? Jo, tady nemůžu. Dneska tam nepracují. Dneska je volno. Protože lidi jsou různý. Já to tam můžu. Cože? To se neděje. To. Dobrý. Já vím, že nemám ten.
Jasný. Kolikátem jsme tam dolů? Já bych řekl, že jsme poslední, ale... Tam máme jeden. Ještě máme jeden, že jo? Ano, tamhle. Bože. Teďka budeme přestupovat zase, Michalko. Ty se moc těší. Přestupovat. Jo, jedno si to řeší, kdyby vás to jelo, to nejede. Dobrý šef, tady pořád. Co? Ne. Я могу себе не подать на подъедение.